Tenhle reprák vypadá jako kniha, ale hraje jako Bible. Čau, já jsem Vojta Dalekorej, sleduješ kanál VRTech a dneska tu mám hodně zajímavý reprák. Bang & Olufsen Biosound Emerge. Určitě víte, že existuje kategorie repráků bookshelf, což se dá přeložit jako polička nebo regál na knihy. Ale ještě nikdy jsem neviděl reprák, který by jako kniha i vypadal. Až doteď. Víte, co by bylo hustý? Kdyby i ta krabice vypadala jako kniha. Jako kniha sice nevypadá, ale pořád pěkná krabice a uvnitř samotnej reprák. Jestli Bang & Olufsen něco umí, tak jsou to dvě věci. Zvuk a design. A tohle kombinuje obojí. Mrkejte na ten nádherně tenký repráček. Emerge. V balení pak ještě USB-Cčkový kabel, napájecí adaptér a koncovka k adaptéru. A když jsem zmiňoval, že Bang & Olufsen umí design, tak fakt umí design. Podívejte se, jak nádherný tenhle repráček je a jaký detaily na něm jsou. Je vyrobený ze špičkových materiálů, je tu hliník, dubový dřevo takhle dokola, tkaná textil je takhle krásně vepředu. Tohle je fakt nádherný kousek hardwareu a když se podíváte, jak je teroučkej, tohle je fakt mazec. To fakt vypadá jako knížka. Mrkejte na to. Ze spodu, kromě gumových nožiček, tak je zapínací tlačítko, závit třeba na stativ a v téhle části USB-Cčko pro napájení, RJ45 pro připojení do sítě a 3,5 mm jack kombinovaný s optickým vstupem. No a nahoře potom kompletní ovládání. Všechno dotykový a všimněte si Bluetooth a mikrofon. Tenhle reprák je totiž bezdrátový a chytrej. Co se konektivity týče, nechybí tady vůbec nic. Bluetooth, Wi-Fi, AirPlay, Chromecast, Spotify Connect, hlasoví asistenti Google Assistant nebo Amazon Alexa a taky chytrý funkce ve spojení s aplikací od Bang & Olufsenu, včetně multiroomu. Nejvíc vás ale asi bude zajímat, jak je na tom zvuk, když se podíváte, jak tenoučkej ten reprák je. A popravdě řečeno, právě zvuk je něco, co mě u tohohle nejvíc fascinuje. Do tohohle tenoučkýho těla se totiž podařilo nacpat třípásmový systém. Jsou tam tři samostatní měniče. 100 mm woofer pro nejnižší frekvence s 60W zesilovačem, 35 mm středák s 30W zesíkem a samostatný 15 mm tweeter s 30W zesilovačem. Zkrátka kompletní třípásmová sestava. A vy teď určitě říkáte, jak to do prčic nacpali do tohohle tenoučkýho kompaktního repráku. A taky se mi tomu na první pohled nechtělo věřit, ale podívejte se na tenhle obrázek. Takhle to vypadá uvnitř Bang & Olufsen Biosound Emerge. Jako musím uznat, všechna čest. A ve spojení s tím designem, který je neuvěřitelně tenoučkej, tohle je jediný, co vidíte zepředu, když ten reprák dáte třeba do poličky. A navíc ta kombinace dřeva a bronzové barvy mi přijde strašně pěkná. Tenhle reprák se dělá ještě v černý, ale upřímně, tahle dřevěná je mi mnohem sympatičtější. Ale dost mluvení o tom, jak vypadá. Jdeme si ho radši poslechnout. Mimochodem, s tímhle reprákem jsem měl hodně zajímavou zkušenost. Když jsem ho poprvé vyndal z krabice a zapnul, tak jsem ho chtěl vyhodit z okna. Ten zvuk se nedal poslouchat. Totální šílenost. A já si říkal, že musí být něco rozbitý nebo špatně nastavený. A pak mi to došlo. Tenhle reprák má totiž funkci Active Room Compensation. Což znamená, že mikrofon poslouchá, jak ten reprák hraje a ladí jeho zvuk podle toho, kam ho dáte. U regálového repráku strašně užitečná funkce. Dáte ho do poličky, mezi knížky, na stůl, nechá to chviličku hrát, on se sladí a potom je ten zvuk takovýhle. Ale jdeme si to radši rovnou poslechnout. Sunset Drive. Tohle je zhruba poloviční hlasitost. A všimněte si, jak je ten zvuk neskutečně plnej. Když se podíváte, jak velký ten reprák je. Slyšíte v pozadí všechno to? Tohle je mega příjemný. Trošku problém nastává ve chvíli, když to ohulíte. Takže když dám hlasitost třeba 80%, tak je to teda hodně na hlas. Tohle je potom plná hlasitost. Pak velký bordel. Ale všimněte si, že při té vysoké hlasitosti už dost ucházejí do pozadí hloubky. A vejšky a středy to výrazně přeřvávají, což se asi nedá jinak vyřešit, protože ten reprák má pořád nějaký rozměry. Ale do těch
60%. Tohle je strašně příjemný zvuk. Pustíme si schválně něco rockovějšího. Krásně slyšíte úplně všechny složky. A vokály. Tohle je super. Jako fakt čumím, jak krásný zvuk může mít takhle kompaktní, tenoučkej reproduktor a jak se mi podařilo nacpat kompletní třípásmo do tohohle těla. Samozřejmě určení tohohle repráku není audiofilský poslouchání na vysoké hlasitosti a v žádném případě nějaká party. Tohle je prostě reprák na doma. Stylovka, kterou si dáte do poličky mezi knížky, má nádherný design a zároveň fantastický zvuk, když od toho neočekáváte, že vám to ozvučí celou halu. Jako tohle, to je fakt mega pěkný. Ideální využití tohle repráku je samozřejmě na doma. Na pohodový poslouchání, do pozadí, nějaká loungeovka a tak podobně, tam tenhle reprák odvádí skvělou práci. Zároveň má hromadu chytrých funkcí. Nahoře dotykový ovládání, kdy tady ty 4 dotykový tlačítka jsou přednastavený, respektive můžete si je upravit v aplikaci a spustit si třeba váš oblíbený playlist nebo internetový rádio na jeden dotyk. Zkrátka, pohodovej domácí poslech s fantastickým designem. Ten je fakt krásný. Odkaz jako vždycky máte v popisku dole pod videem, ale mám pro vás ještě 2 překvapení. Za prvý, ve spolupráci s Mobil Pohotovostí jsem vám domluvil 10% slevu na veškerý sortiment Bang & Olufsen, která platí až do týhle neděle, 28. listopadu. Všechny repráky, sluchátka od Bang & Olufsenu můžete mít s 10% slevou a platí to i na zlevněné produkty. Takže v kombinaci s Black Friday dokážete ušetřit pěkných pár tisíc. Stačí, abyste při nákupu na Mobil Pohotovosti v košíku zadali slevový kód WeAreTech a 10% sleva na všechny produkty od Bang & Olufsen je vaše. Třeba sluchátka H95, který jsem testoval už pár měsíců zpátky a jsou to jedny z nejvíc luxusních sluchátek, který jsem kdy testoval. A za jejich aktuální cenovku je to hodně zajímavý. Veškeré detaily najdete v popisku dole pod videem, běžte se tam podívat a druhý překvapení. Je totální pecka. Z Bang & Olufsenu mi totiž poslali ještě jeden reprák Beosound Emerge. Úplně nová, ještě nerozbalená krabice a tenhle stylový reprák bude moct vyhrát někdo z vás. Soutěž bude probíhat na mém Instagramu, odkaz máte tady nahoře, takže mě tam nezapomeňte sledovat a zahájím ji během zhruba 24 hodin, takže ji rozhodně nezmeškejte. Tenhle reprák normálně stojí zhruba 19 000 korun, asi 770 eur, takže si myslím, že třeba k Vánocům to rozhodně udělá radost. A aby si udělali lepší představu, o co vlastně soutěžíte, pojďme si ještě něco poslechnout. I'm happy on my own. Loungeovka. Perfektní. Takže soutěž o Beosound Emerge na mém Instagramu, odkaz tady nahoře, sleva 10% s kódem WeAreTech na všechny produkty Bang & Olufsen na Mobil Pohotovosti. To je za mě dneska asi všechno. Díky za pozornost. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, tak na sebe pojďte dát like, sdílet ho a odebírat kanál WeAreTech na tlačítku dole pode mnou.